Já si myslím, že zítra to bude ještě těžší utkání než na Islandu, protože Valur o víkendu získal titul a oni mají vlastně ten nejdůležitější zápas teď jejich sezóny před sebou a to je s náma. Myslím si, že do toho dají úplně všechno, nemají se na co šetřit, ale na druhou stranu my do toho dáme taky všechno, protože víme, o co hrajeme a co všichni strašně moc chceme. Já si myslím, že přijde, nebo doufám, že přijde plný stadion a prostě slavistický fanoušci jsou ty nejlepší a poženou nás a já věřím tomu, že doma Valur znova porazíme a splníme si ten sen. Tak na zápas se moc těším, první utkání bylo náročné, tak očekávám, že ani zítra to nebude jednoduché, ale věřím, že nám pomůžou fanoušci a utkání zvládneme. Xaverov byl dřív náš domácí stadion, takže jsme na něj zvyklí a teď se vracíme po delší době, ale věřím, že to pro nás bude výhoda. Hrajeme na přírodní trávě, takže věřím, že to bude hrát pro nás a utkání zvládneme. Jelikož z prvního utkání máme náskok 1:0, tak si myslím, že oni budou víc do nás tlačit a tím pádem budeme mít větší šanci z těch protiútoků. Tak tam doufám, že se nám podaří jeden zakončit, jeden nebo i víc a vstřelíme góly. Teď mám vlastně před posledním tréninkem a mančaf je kompletní, takže doufám, že to tak zůstane a že budeme vlastně s podobnou taktikou, jak jsme šli do prvního zápasu, která nám přinesla i úspěch a věřím, že si ty šance budeme vytvářet, že budeme hrát podobným stylem a věřím v naší kvalitu, kterou máme a díky tomu si myslím, že jsme schopni uspět. Na té střídačce to je horší, no, na hřišti to z vás nespadne, že jo, tak tady to bude takový náročnější i pro trenéry, ale zvládli jsme to, tak doufám, že to zvládneme i zítra.